Ahoj, já jsem Xero a vítám vás u dalšího videa. Předem takhle, než vám chci, než se budeme bavit o tomto stroji, tak bych vám chtěl poděkovat za velmi úspěšný rok 2018. Toto dneska, nebo respektive včera, to natáčím toto video už po půlnoci, na štědrý večer, respektive na štědrou noc, jsem streamoval byl to fakt moc super stream, tři hodiny vystavili jsme Lego, hráli, kupovali a hráli M60, takže pravděpodobně, až se uploadne toto video, tak záznam tohoto streamu už bude dostupný, budu moc rád, když se na ně podíváte, myslím si, že to fakt stalo za to. No a konečně po dvou letech, kdy se vlastně na Vánoce roku 2016 dostávala zadarmo některým hráčům údajně za jejich věrnost a snahu v této hře, Zpravidla to dostávali hráči, kteří do toho nasypali hodně peněz, což jsem tenkrát očividně asi nebyl, když jsem už tou dobu měl většinu prémiových strojů a většinu desítek, tak se dostával tento stroj. Je zajímavý, že tento stroj měl třeba hráči, co jejich jediný prémia, byl třeba Kurumori Mine a Hentai Panzer 4 a měli třeba jako 200 venku, takže fakt nevím, podle čeho se určovalo to, že zrovna tento stroj a budete moci získat. No každopádně tento stroj se objevil teda ve vánočním eventu roku 2018, co byl v aukcích. Jak se do aukcí dostanete, otevřete si novoroční dobrodružství, tady přes ten odkaz, přes ten proklik se dostanete na stránku se stromečkem, kde máte prostě ten vánoční stromek a tady máte Auctions. A v těch aukcích si můžete koupit některé prémiové stroje za zlaťáky s tím, že každých 24 hodin jejich cena klesá. M60 byla k dispozici za 25 000 goldů, a já jsem ten stroj koupil rovnou za 25 000 goldů, protože jsem nechtěl čekat až se zlevní. Ano, mohl jsem ušetřit několik tisíc goldů, ale uh, s mým počtem goldů mě to jel, úplně jak žil netrhalo, takže jsem si konečně po dvou letech koupil M60. -ku. A uh, jakože stroj je to velmi, velmi dobrý. Mm, v podstatě je to, uh, nebo ten stroj se jmenuje m 65 což co je to vlastně úplně bráška, přímý konkurent, normální M48 petna z těch tří vidíte, že vizuálně jsou ty tanky velice podobný, nicméně ne stejný. Hlavní rozdíly, takhle se koukneme z boku, hlavní rozdíly jsou, je, že M60 je vyšší o něco málo a M60 má televizi, což Pet nemá, taky má úplně jinak tvarovanou korbu ze předu, vidíte, že Pet je takhle kulatý, podobně jako třeba E5 a M60 je takhle jako skosená. No a tady vzadu má ještě místo na schovku, kterou Petn nemá, takže je tak. Dá se říct, že tento stroj disponuje legendárkou, už není to taková, také jako legendárka jako taková, jako například třeba Petn tady má, že legendárky svoje, pardon, ale je to skin, to znamená, je to kamufláž, která nejde měnit, vidíte, že Políčko vzhledu je vlastně zašednutý, to znamená, že na něm nejde nic vizuálně měnit. <kly> Omlouvám se. Takže takhle, jak ten stroj máte, tak s ním vizuálně už nic neuděláte, kromě módů. Co se týče té tý textury, vidíte, že ten stroj nemá moc dobrou texturu, přece jen vyšel v roce 2016. A to ten, asi Wargaming ještě neměl ta, prostředky na to udělat hezkou texturu, takže nevím, ta textura je docela ošklivá, každopádně ten stroj vypadá fakt zajímavě. Koukneme se na jeho parametry, dispone s 105mm dělem M68, je to úplně stejné dílo, jako má petn. nicméně je lepší, ještě takhle v kostce, M60 je prostě lepší než Petn. A v průběhu recenze se dozvíte, v čem konkrétně. Každopádně řeknu to takhle obecně. M60 má lepší odpor terénu než Petn, to znamená, že je obratnější. Oba mají stejnou maximálku. M60 má stejný pancíř na věži, ale je trošku vyšší, takže ten Vigspout se třeba trošku hůř schovává a má trošku slabší tu korbu. Petn víc tady cinká, M60 tolik ne. Každopádně. M60 má mnohem lepší dělo. Má lepší DPM, je přesnější a má hlavně mnohem lepší gun handling. Petn má taky dobrý gun handling. Nicméně gun handling M60 bych přiřadil k ruskému metku. To dělo se skoro ne, skoro nerozměřuje a trefuje opravdu nesmysly. Vy, co jste koukali na ten stream vánoční, tak sami do, můžete potvrdit, že, že ten stroj trefuje opravdu e, nesmysly. Plus, a což je velká výhoda, Petn má 9 stupňů deprese. M60 má 10 stupňů deprese. On ten jeden stupeň se může zdát jako málo, ale opravdu ten rozdíl tam je a dovolí vám to operovat uh, na mnoha místech, kde by vám těch 9 stupňů, co má Petn, nestačilo. A teď už koukneme na to díl konkrétně. Takže 9,25 rychlost střelby, to znamená čas nabíjení je nepletuli se 6,4 sekundy. Což je lepší než 5, protože pet nabíjí 6,5. Je to zanedbatelný rozdíl, ale přesně ten rozdíl tam je. Průbojnost je 250 na CR, 300 na hitu, 53 na H. -ku. Průměrné poškození 350 na CR, 300 na hitu a krásných 440 na H. -ku. Ty H jsou na Petnovi opravdu krásný a s s pademkou. To jsou H, které mají největší damage. Nepočítám. Nepočítám 121, protože ta má, ta má větší kalibr. Tam má Alfu 400, že má 500 nebo 515 na hečku. Každopádně, jo, víte určitě, co myslím. A teďka přijdou opravdu zajímavé hodnoty. E, rozptyl e, 0,285 metrů na 100 metrů, laserově přesně dělo. Fakt, že jo. Jste schopni trefovat kopulky jak pancrů, jste schopen trefovat hýtama, a e, e, sedmičky vedle věže a probíjet, je to fakt krása. A čas zaměření je 2,9. A to pozor, nevozím vertikální stabilizátor. Se stabíkem jste měl čas zaměření 2,7. A já jsem, e, já jsem si řekl, že si nechám těch 29, který budete mít jenom s dalším pohodem děla a radši si dám vyvážený, děl, aby byl přesnější. A opravdu, co ten tank má za dílo, to je úplně neskutečný. Má 19 HP, což je takový, asi dá se říct, průměr mezi desítkovými a metkama. Jsou, který maj, jsou takový, který mají méně, jsou takový, který mají víc. Každopádně je to spíš ten lepší průměr. Co se týče pancíře, tak pancíř Korby je 93. 73 a vzadu nepletuli se 25, to znamená, že cokoliv, co, vás, co, vám najde na zadek, vás už bude na týrech 9 a 10 overmečovat, to znamená, že vás bude probít automaticky a všichni do vás budou prát hečka, takže na to bacha. No a co se týče věže, ta je, vo, ta je mnohem zajímavější, 177 ze předu, 76 z boku a myslím 50 ze zadu. Ta věž ze předu opravdu cinka, mantlet neprůstřelný kolem antletu jde to probít, ale vidíte, jak je to nauhlovaný, jo, ono to fakt není 100% ta penetrace. A jako když trefíte kopulku, tak je to úplně stejná kopulka, jako má Petn, e, nicméně tím, jak máte vyšší podvozek, tak vlastně ta kopulka je výš, takže třeba vám ta kopulka více kouká spoza nějakých kamenů nebo nějakých horizontů, ale e, když se budete mrcat si dopředu a dozadu, případně e, točit věží nebo vrtět věží doprava doleva, tak docela minimalizujete možnost, že vás do té koupole nepřítel trefí. Co se týče pohyblivosti, 48 maximálka, což je u takových těch amerických medek uh, normální. Není to žádný hrozný rychlik, ale uh, tím, jak mají ty americké medka docela i pancíř, tak uh, ta maximálka jim vůbec nevadí. A tím, jak má ta M60 ještě menší odpor terénu než desítkový Peton, tak nestrácí tolik rychlost v zatáčkách a na různých površích terénu takže tady vůbec není žádný problém. Nádherný hodnoty, otáčení 63,5 stupňů otáčení korby a 51,5 stupňů otáčení věže, je to opravdu nádhera. E, stroj, nepletuli se, tak má v základu, koukneme na to, tak má v základu e, 270 metrů dohled, což je spolu s Petnem a e, STBčkem největší hodnota e, ze hry. Uh, STBčko a oba petní myšleno uh, uh, M48 petn a m 65 tak mají 200, 270 dohled, uh, což vám dá s oběma žrádlama optikou nádherných skoro 314 metrů, takže jako spotter uh, se rozhodně nestratíte. No a uh, je, to prostě, je to prostě nádhera ten stroj. Co se týče vybavení, uh, tak jsem zvolil nabíják abych uh, rychleji nabíjel, Dále obraný systém, protože když už vás do té kopule trefí, máte možnost dostat třeba velitele nebo něco takového, což je rozhodně nepříjemný a tím letím teda toto riziko minimalizuju. Vylepšenou optiku, abych dál viděl, akcelerátor motoru, abych byl obratnější, Posílený pancíř, to jsem tam dal hlavně kvůli té věži, protože 4% také 177 mm dokáže něco málo udělat. Vylepšený pohon tady mám právě proto, abych malinko zredukoval ten čas zaměření. Nicméně, jak jsem říkal, místo stabíku, který by mi dal sice krásných 2,7, ale to už za tolik nevy, nevyužijete, a jsem si dal vyvážen dílo a zlepšil tím pádem přesnost. Nástroje, abych o 30% rychleji opravoval, a prvotřídní doplňky. Ty mi umožní další trvání bonusů ze spotřebních doplňků. Jelikož je Kloj st stroj klasifikovaný jako prémiový, e, úplně s ním nebudete vydělávat. Vlastně de jsou jenom zatím tři e, desítkové prémiáky, které šly nějak získat. E, nejvíc z nich vydělává Chieftain. Chieftain má opravdu brutální koeficient kreditu a je to koeficient blížící se osmečkovým prémiákům. 121 Bčko má o pár procent větší koeficient než normální desítky. A M60 má o trošku větší koeficient než ta 121. To je s M60, nebudete-li goldit, můžete s tím něco vydělat, ale rozhodně to není něco jako Chieftain, ke kterému sednete, zapnete boostery a vyděláváte 100 000 kreditů za každou 3,5 tisícovou bitvu takže zase tak. Má stejný počet kousků munice jako Petn, to znamená 57 a můj Amosetup je stejný jako na Petnově 35, 17, 5, podle mě úplně ideální. Zvolil jsem jako zásoby obě žrádla, abych ještě trošku snížil ten aim time a zlepšil DPM -ko a dohled. Takže takhle si myslím, že to je úplně ideální a vylepšené palivo, abych byl pohyblivý ta ochrana sada mi přijde zbytečná. A spotřebáky klasicky uh, oboje opravy a adrenalin. Ještě jedna věc, který jsem si všiml, je, že tenhle stroj, nebo spíš toto dělo, má velikánský modul damage. Strašně často s tím strojem poškozujete munice, dáváte detreky na jednu ránu třeba i s což normální pet nedělá, často zapalujete, to jsem asi už říkal, často poškozujete munici, můžete i, amo i amoreknout. To dělo má nějakým způsobem prostě větší modul damage než petn a než většina desítkových medek, takže je to docela zajímavý a je to strašně příjemný zapalovat hečkama, Uh, americký desítky na zadek, uh, zapalovat hečkama americký desítky na zadek dvakrát, uh, německý heviny do zad taky hoří velmi rády, takže tak. A ještě jedna věc, kterou bych rád, uh, na kterou bych rád upozornil, je, že to dělo vypadá hrozně uzoučký. Tady vidíte dělo Petna, což je úplně stejné dělo, co má M60 -ka. a ta M60 ho má prostě uší, takový párátko, mm, ale, uh, ale co. Mám s tím 25 bitev, všechny ty bitvy jsem hrál na streamu, 80 winrate, 3067 damage, při 20 bitvách jsem tam měl necelých 3300, bohužel jsem ke konci streamu už byl trošku unavený a uh, failil jsem to, každopádně myslím si, že je zatím docela dobrý čísla, a při 100 bitvách jsem pokusil mít třeba 3200, protože ten tak na to úplně v pohodě má a uh, nebudu hrát žádnou naživo komentovanou bitvu, uh, právě trochu se bojím, že uh, na počítači, jak já neumím hrát a nebo jak jsem se už odnaučil hrát na počítači a hraju pouze na iPadu, tak bych ten damage trošku dropnul. Takže M60 budu hrát pouze na iPadu. Jinak, já to říkám, poslední pár videí často. Od, vlastně od dneška budou všechny streamy na iPadu jenom videa a komentovaný ryple budou na počítači, protože je to prostě v lepší kvalitě. Je tam poměře stran 16 9 a ne 4 ku 3 iPad a prostě na natáčení videí je lepší počítač. Nicméně stream, nicméně normálně hrát a streamovat budu už pouze na iPadu. To je to jenom tak pro, pro upozornění. Podařilo se mi několik dobrých bitev a společně se na ně podíváme. Začneme bitvu na slepé koleji, což byla uh, bitva s Hugem, který, nebo s Borcem, Bourek, aha, který si ten stroj koupil taky a v podstatě celý stream jsme hráli jenom M60. ku takže na to máme oba stejně bitev, stejný win rate, protože zatím 100% bitev s tu M60 máme v platunu je to docela zajímavý matchmakingu, 4 desítky na každé straně. Proti si můžete všimnout nepřátelské T95 6 Uvidíte, jak strašně ten co je špatný, když je ten hráč špatný. No a jelikož máme oba 10 stupňů deprese a jsme relativně dost pohybliví, tak jsme se rozhodli jet doleva nahoru vlastně k C bázi, což se nám taky osvědčilo. No tady je vidět ta rychlost M60, jo, že, že, do toho kopce si to docela drželo, tu rychlost, než jsem začal zatáčet, ale i když zatáčíte, tak ta rychlost tolik neklesá. A je hnedka rána do toho petáčka, když jsem vystřelil, začal jsem vyglovat věží právě, abych minimalizoval riziko, že mi trefí tu kopuli, Hugo jel vlastně mezi B a C, tam na ten horizont, takže uh, jsem byl připravený k němu kdykoliv přijet, kdyby ho začal nějak pušovat. Tady když jsem čekal na ránu do PTAčka, a nicméně tady, tady se mi povedla úplně nesmyslná rána na tu T54, uh, takže uh, já se rozhodně nezlobím. Uh, 6,5 je ten reload, pardon, normální pet má 6,6. Tak tadyhle mě to pětáčko probilo, protože jsem mu ukázal bok, to byla moje chyba, nicméně s adrenalinem nabíte 5,4, což je s alfou e, 350, <laughs> velmi příjemný, plus ještě k tomu, když dáte vykřičníkový roll za 438, tak je to opravdu krása. No tady vidíte tu depresi, je to, ten stroj je fakt vysavač a e, Hugo mi jsem přijel na pomoc, cinkla mě Waffle, která kempí někde je, v sedmičkovém sektoru. No už mám 2000 damage, tisícovku nadcinkaných a posunu se dopředu, abych si ukradl ještě nějaký damage. Tady se objeví ta 95.6, tady několikrát pokazím, tady se mi teda povedla jedna rána do ní, nicméně on mi bohužel vrátil. Myslím si, že tady teď bude rána, kterou jí, která se mu sveze přes pásy, takže mu dám bez damage, myslím si, že tady ta rána bude taky špatná. Kdy jsem mu dal jenom trek e, na zadní kolečko e, ovšem nepletuli se, tak e, tady mu už damage dám tady už budu neomilnej tamhle byla wafle mm, já do ní myslím jsem chtěl zkusit hečko, nicméně se spotl, takže jsem na to kašlal no a mám 2600 damage a e, rozjedu se dopředu a zkusím si ještě něco málo sfarmit skvěle mm, jsem přemýšlel jestli neuvidím tu i7 e, viděl jsem ji, bohužel byl ke mně předkem, takže jsem mm, neměl tu vůbec cenu střílet naše je 54-stoková, až teď jsem si to všiml. No a teďka tady je prostě ta devítková wafle a těma hečkama. Tím, jak má ten stroj dobrý hečka, tak je to strašně krásný. Tím ty wafle rozebírat, víte, 498 hečkem, prostě neberte to. Tady bude krásně, ta ISM půjde na soustřel. 3900 damage a nepletuju se, tak tady ještě si ukradnu jednu ránu do té e stovky 4300. A teďka vystřelím nejspíš by ho to i trefilo a penetrovalo, trefil se mu dobrý místo. Každopádně nepodařilo se mi ho zabít. Takže vítězná bitva 4300 demič. Nebylo to nic úplně extra, nicméně tato bitva sloužila spíše jako demonstrace tak nějak všeho. výborné chování dělá, dobrý héček, supraví deprese pohyblivosti a svým způsobem i pancíře. První třída spojenec, zásadní přínos. Pardon. Bratři ve zbraní, Tak. Takže 13 BCSQ, e, 9 Spotting tady byl, jak říkám, nic nějak úplně extra. 15, 14, 13, efektivita střelby, dá se. E, takže to byla první bitva. Druhá bitva vám ukážu tady z ropného pole. E, ta bude, myslím, trošku lepší. A poslední bitva bude MKová z horského potoku. Ta bude fakt pěkná, na tu doporučuju se dokoukat, to znamená, dokoukejte už tohleto video, protože už vás čekají jenom krásné bitvy. No opět samozřejmě s hugem v pletunu, zase matchmaking takový, že tady to už je horší, tady je pět desítek na každý straně, plus oni k tomu mají takový docela tvrdý desítky, je sedmi dvě, je čtyřka. Každopádně tím, jak je tohleto dílo extrémně přesný, tak vůbec nemáte problém trefovat weak spoty a je to, je strašně příjemný s tím, trojem, s tím strojem hrát, ten stroj je opravdu zábavný a já si hraní s tou M60 zatím neskutečně užívám a na 100% nezůstane u stabitev, jako spoustu tanků Zů, zůstalo u stabitev tak tu M60 budu hrát do roztrhání Jel jsem tady klasicky na mid, abych si spotl nějaký heviny. Jestli, ne, ne, jestli nepojedou dolů nicméně, když se tady nikdo neobjevil, tak jsem si řekl, že se rozjedu dopředu a e, Pokusím se dostat sem, někam do těchto prostor, někam takhle sem, furt, cukám tou kamerou, někam sem, abych mohl odstřelovat heviny, který se budou drápa na kopec, uh, což se mi nějaký povede. To je rána za jízdy do Typa 61. A viděli jste, uh, jel jsem, uh, v plné rychlosti jsem trefil, kruh nebyl zas tak velký a ještě jsem ho zapálil. A tady vidíte to dělo. Ten stroj v podstatě nemá, nemá, aim time. Je to permanentně doměřený, tady jste viděli krásný detrek. Výborné nepemko, Ten kruh je fakt malinký a i když ho máte trošku větší, když se hýbete, tak zaměřujete mega rychle, když ta přesnost je opravdu úžasná. Takže tady hnedka mám velmi, velmi dobrou farmu. Bohužel pétáčko mi tady dalo ránu. Já pokud se nepletu, tak uh, tadyhle si počkám, nebudu tady střílet, počkám si na tu 500 heavenu, že už teďka mám 2000 damage a ani jsem se na to, vůbec jsem se na to nenadřel. A teďka se pokusím nějak píkovat na to pétáčko budu doufat, že mi cinkne, uh, nicméně tady je, je, je sedmička tady dělá nějaký muchechy, takže bohužel nízký roll, 319. Uh, nicméně PTAčko mi cinklo uh, a tady opět přesnost dělá. Uh, trefil jsem ten spodní plát. Byl to, byl to samozřejmě hít, protože to bych neprobil cr -kem. A tady pomůžu hugovi s tím PTAčkem. 2800 uh, vůbec, vůbec jsem se vůbec jako nenadřel, jsem střílel do nepřátel. A v tento okamžik jsem říkal Hugovi, že tady je ještě docela farma, jo? že oni mají prostě skoro plnou sedmičku, skoro plnou 140, je z čtyřku na nějakých třech pětinách hápek, což je velmi příznivý pro to mít dobrou bitvu. A proto já teda se tady soukám nahoru. Vidíte, že tady, jo, kdyby byl ten stroj rychlejší, tak tady v téhle situaci by mi to pomohlo. Ale nicméně, já si myslím, že ta pohyblivost je naprosto v pořádku balance faktor a že kdyby to jezdilo třeba jako Leopard, tak je to už OP. Uh, byl tam jeden hnít do je sedmičky, tahle ta rána už uh, nebyla úspěšná. No a tady díky adrenalinu si začnu krájet tu 140. Dal jsem ji bohužel low roll, nicméně nepletuli se tak. Tadyhle si počkám na ránu do té sedmičky. Bohužel jsem mi uspěchal natači, tači, se docela blbě, nebo ještě to nemám v ruce, špatně se míří tadyhle na ty pixely. Na kompu bych nejspíš trefil ten pás té sedmičky. Každopádně, tady jsem dal ty na ránu a bohužel to KPF tu mi myčku a moreknulo, což byla škoda, protože já bych si do ní dal nejspíš ještě jednu nebo, dvě rány a ta bitva by mohla být ještě lepší. Každopádně tady za jízdy uh, zápal do IS4, která se neuhasila a byl to druhý zápal této bitvy, takže za tuto bitvu budu mít legendární stužku za zápal a ještě jsem dal na konci krásný high roll, uh, 390, uh, takže uh, z této bitvy si odnáším 5200 damage, první třídu, High Caliber a legendární stužku za uh, způsobení poškození, za to, že jsem, uh, že jsem udělal poškození uh, čtyřem vozidlům který bylo nebo udělili jste nepřátelskému vozidlu, které bylo následně zničeno vaším spojencem, alespoň 25% poškození, a dvakrát jsem zapálil, což se nestává opravdu často. Uh, 1350 BaseX expo, 600 Spot, uh, 17, 17, 15, efektivita střelby. Taky si myslím, docela pěkný uh, tady ty kredity, 81 tisíc za tuhle bitvu. Jo, není to nic extra, ale vidíte, že jsem jako neprodělal, uh, takže to je fajn. A finální bitva, ten horský potok, Mková bitva, opět hugem v četě. Tohle je full desítková bitva, to znamená, je tady spoustu HPček k nafarmení. A jak uvidíte, opravdu jsme tady sfarmili. myslím si, že jsme tady sfarmili oba v téhle bitvě docela slušně. Tady bitva začíná za 3, 2, 1. Teď a jelikož jsme metka, prostě úplně ideální metka, tak jsme se rozjeli samozřejmě na Ačkou báze, jakožto metkařskou stranu. Tady si drandíme, vypadá to docela hezky, takhle ty dvě, ty dvě m 60 v pletunu a řeknu vám, že včetě dvou Super Unicumů je to docela zabijácká kombinace, za 25 bitev, 80 win rate. to není vůbec špatný a to tam byly bitvy, kdy jsme prostě to pofejlili. Při 100% fokusu, nebo spíš při 100% soustředění se s tím strojem v pletuně, dají udělat šílené věci. Tady jsem čekal, jestli náhodou nebudu mít na, na něco ránu, nicméně jsem neměl, možná jsem tady ztratil trošku času a měl jsem je rovnou. Už nám umřela i 7 z Jakuzy, což byla trošku škoda, protože ten stroj byl, uh, ten hráč byl docela kvalitní. Uh, už tady nadává na, na naše TDčka, uh, že nic nedělají a <laughs> VKKčko tady. Se začali trošku hádat kluci, každopádně začínáme prohrávat, jedna, dva, Hugo si našel rány z té ačkové báze tady na ten mid, když to tak řeknu, což je fajn. Nicméně já jsem se tady mezi tím dostal, v podstatě nepřátelům dozad a tady díky tomu fajn DPM -ku si sfarmím tu i 7 jo, další zápal přes přední kolečko, tu první ráno byl ještě krásný roll 419, opět nádherný high roll. Uh, takže hnedka tady mám nějaký vstupní damage, 12 damage. Sinkal mě tady De což bylo hodně fajn. Já jsem mu dal bohužel nízký roll APCRkem 305 a tady, uh, to rychle pauznu, uh, tadyhle já jsem se bál, že on jak couvá, takže spadne dolů. Vidíte, že už tady začal pomalinku padat, a proto jsem si ho musel treknout, jinak by mi spadl dolů a já přišel o damage. A uh, on tím, tím, jak jsem ho treknul, tak on si rozmyslel to, že spadne dolů a to mi dovolilo mu dát ještě jednu ránu. Je hnedka nějakých 2200 damage, zatím docela hodně špatná bitva. A No a pokusím se tady nějakým způsobem e, získat nějakou damage do té Je 7 -ky. Tady jsem se nechal blbě trefit a na, na neštěstí jsem nevrátil ten damage ani zpátky. Takže tohle to nebylo úplně dobře zahráno. A já se stahuju, protože jsem viděl, že ta s jede za tou je 7 A kdyby na mě rašly oba, tak by to byl docela problém. A proto já se tady otáčím. A uh, spolu s Hugem, my jsme byli na Discordu, že jsme koordinovali. Tak jsme řekli, že to oba stáhneme směrem k té animácké bázi. No a uh, pokusíme se si pořád držet bezpečný odstup od těch nepřátelských tanků. Uh, já jsem si tady našel ránu. Tadyhle rána do Dead Stary. Vypadá to, že jsem ho zabil já, nicméně zabil ho Hugo, uh, já jsem tu desáru cinknul, nevím kam, nevím jak. No a tady přijde na, uh, na řadu těch 10 stupňů deprese a uh, aim time a celkově reak uh, reakční doba, uh, jak má, tak nepřátel. 393 roll krásně do IS-7, on mě cinknul, takže už mám na cinkaných teďka uh, 14 damage. Uh, a tady já prostě neohroženě najedu, dám ránu té uh, e stovce. Ta S-stovka e na mě kašle, to znamená, že já si tady můžu for free zabít tu e a teďka uh, fragnout tu, tu e s protože Hugo nestihne reloadnout. Takže já tady dávám ránu. No a teďka bývá ještě prase na, na 1300 HP, což je opravdu nádherný. Uh, takže já zajízdy opět roll 400, to je, to je tak hrozně hezký. Tadyhle před jsem udělal myšku a on mi trefí mantlet. Uh, Cykne mě 800 damage, takže já už mám na Cinkano 2200 a 4300 na střílenou, a teďka tady je IS, IS-4 zatkem, takže hnedka rána do prdelky on mě trefí, ovšem to mě vůbec netrápí tady bohužel hrozně špatná rána já jsem chtěl dát trek, nicméně on zajel takže jsem ho cinkl jakoby na zadek, což byla škoda dal jsem mu ránu teďka, mi se mu dá ránu ta je 4 dá mu ránu Hugo a já jsem ho jenom poprosil, jestli by bylo možné mi nechat ten kill protože jsem doufal v to že budu mít MK. takže jsem se ho nakonec zabil 5426 damage. Uh, je to jen Jachpastr píše, ako jsem mohl dignout M60, nicméně M60 má fakt, silnej, má fakt silnou tu věž a ten mantlet prostě se neprobě s APčkami. Takže nádherný Mko, bylo to skoro 16 base expo, což je fakt pěkný. MK opět bratři ve zbraní, 5426 damage, 3 kily, 800 spotting, 2028, 20, 20 18, nádherná efektivita střelby a včetně jsme měli přes uh, přes 9000 demič, což je opravdu nádherný. Takhle by měla ta čita vypadat. To animácký prase z Drax měl taky pěknou hru, 5500 tisíce damage. Kdyby, do mě, kdyby mě penetroval, tak má jak 6300, 6400, takže měl slušnou hru, nicméně my jsme měli hru prostě lepší. je takhle nádherná bitva s M60 nakonec, Mková, ještě ukážu rychle ty kredity, 86 tisíc za 5 tisíce. Ale vidíte, že s tím strojem prostě neprodělávám. Nevím. Tak jo. Takže tyhle bit bitvy můžu odklikat, protože jsem již natočil. Tady máme ještě několik bitev, na který se můžete těšit. Tyhle ty s ten jsou pětitisícovky. Tady Kerry Dicker Max Kolobanovka se E5. Ty videa se pokusím vydat do konce ještě tohoto roku. Takže pokud nechcete o tyto videa přijít, tak nezapomeňte odebírat můj kanál, aby vám právě tato videa neunikla. Tak jo, já vám moc krát děkuji, že, že jste shledli to, toto video. Doufám, že vám toto video pomůže se rozhodnout, zdali zainvestovat do tohoto výborného desítkového stroje nemalou částkou goldů, uh, anebo koupíte raději něco jiného, nebo si goldy ušetříte, je to je na vás, ale za mě tento stroj je fakt brutální a je to lepší než desítkový petn a jedno z nejlepších desítkových medek. Takže tak. Takže ještě jednou vám moc krát děkuji za sledování, budu rád, když toto video sdílíte, ať se dostane mezi co nejvíce lidí. Já jsem Ksero, mějte se moc hezky, mm, ještě jednou vám přeji šťastný a veselý, děkuji moc za fajnový vánoční stream, mějte se moc hezky a ahoj.